Hello bitches! Zdravím všechny diváky, kteří se na toto video koukají. Zdraví vás Revy a toto video bude takové uvítací, neboli informace, které byste měli vědět dřív, než se na mě budete koukat. Dáte třeba odběr, like u tohoto videa a tak podobně. Takže za prvé, pokud si říkáte, co všechno tady bude za recenze, neboli prostě recenze her, videorecenze, tak budou s platformem PlayStation 1, PlayStation 2, Nintendo, Game Boy, Xbox, možná i počítačové hry samozřejmě. Budu spíš dělat ty recenze na ty starší hry. Prostě ty mě baví víc, ty oldschoolovky než ty nový, ale i na ty nový budu dělat recenze, teda samozřejmě ty, které vlastním. To by bylo tak první věc, co bych chtěl říct. Druhá věc je, že budu se snažit dělat ty videa profesionálně, tím pádem budu se snažit plynule mluvit, nějak tu hru přiblížit vám, příběh třeba, pardon, trochu mě bolí v krku, a takhle, takže budu se snažit dělat ty videa kvalitní a profesionální. A za třetí, kdo neví, tak mám i druhý channel, na kterém točím let's play, gameplaye, i nějaký ten vlog by se tam našel. Bude v popisku videa, je i na kanále, jakoby tam v rohu víte, co, jak máte ty informace. Takže takhle, to by asi bylo všechno, jinak už jsem si zřídil i Facebook stránku, takže tam můžete hodit like. Můžete tady už hodit odběr, jestli se vám bude chtít na tento channel. Já doufám, že se vám moje tvorba bude líbit a u dalšího videa, zřejmě u první videorecenze, který se podíváme na hru. Doufám, že jste to slyšeli, co jsem teď řekl, takže na tu hru se uvidíme příště, nevím, jak budou vycházet videa, budu se snažit tak do 1 do 2 týdnů maximálně. Počítejte tak 2 až 3 do měsíce, protože já se to budu připravovat pečlivě ty recenze, ať neblábolím sračky. Takže to bylo vážně všechno a u dalšího videa se mějte. Čus. Sweet.